Ahoj, já vás vítám. Možná tady uslyšíte moji malou zreperendu. A chtěla jsem vám objasnit, protože jsem to zatím teda na internetu nikdy nenašla, když jsem hledala nějaké informace, když jsem je dostala, o klexanu v těhotenství. To znamená injekční podání Mami. Na ředění krve. Ano? Nadinka. Ano. No. A teda dostanete takovou balení, vypadá to takhle, taková krabice, je jich tam 10 těch měsíčních stříkaček. No, pak máte je zabalené takhle po dvou, jo. Jsou to takové malinké stříkačky, množství se může lišit, já mám 0,6, protože jsem prevence. Ale když byste měli třeba trombózu obou končetin nebo jedné končetiny, tak to máte potom léčebné a to máte potom větší dávku. No, odděláte tady to šedé a máte tam vlastně tu jehličku. Je to podobné hodně inzulínové jehle, takže to vůbec jakože neucítíte. No a v tomhle je vlastně potom ten roztok, tady k tomu mačkáte, stříkáte. A celé je to vlastně hygienicky zabalené, buď to může dělat váš partner, manžel, tatínek budoucí, anebo to můžete si dělat sami. Do břicha je to jednoduché, vlastně tak měrně bezbolestné, vezmete si normálně jenom kožní řasu, naberete, píchnete a máte. Po píchnutí a vymáčknutí se jehla takhle schová. Tak, konečně. Tak jehla se teda takhle schová vlastně do takové plastové tubusy, které vidíte tady vepředu. Se to celé posune a vlastně schová, že se nemůžete ani píchnout. Což je pro mě jako dobrá věc. No. Pak vlastně všechny ty použité jehly házíte zpátky do toho. No a pak je odnesete buď to do lékárny, tam mají na to speciální boxy u nás, anebo, no, jak to říct, prostě nějak se toho zbavíte. Půjdeme přebalit. Jdeme přebalit. No, takže jdeme dál. Nevždy říkají, že je to do 20. týdne možné píchat do břicha. Potom už miminko se nachází v oblasti pupku, kde vlastně si to pícháte podél pupku a pak vlastně už se tam nachází to miminko, takže musíte vlastně, přecházíte na, Emi, nech to, přecházíte na ramena a zadní stranu stehen. Boční. Takže, ale to jako do rameny to teda bolí peckovně a když se to dobře píchne do stehna, tak to jako jenom tak trochu štípne. Ale sama už asi to nemám. Do břicha to vůbec nebolo, takže to mi to nevadilo, ale tady jako musí trochu zaasistovat manžel. No, kdyby vás cokoliv zajímalo ohledně klexanu a injekčního podání v těhotenství, tak se klidně zeptejte buď tady pod videem, anebo na Instagramu. Tak jo, ahoj!